Lidi, tady Blondia Gonza a dneska vás vítám u dnešního videjka z Let's Play hra Pocket Minecraft Pocket Edition. A dneska jsem vám říkal u minulého videjka, myslím, že budu natáčet právě, že takhle druhou epizodu na survival, jenom na survival budu takhle točit. Takže doufám, že to bude dobrý videjko, že najdu nějaký diamanty, takže jdeme hrát. Dáme si takhle. Tak, hlavně musíme přežít, takže si natěžím nějaký železo, nějaký stromy. Chtěl bych to videjko, dáte 15 lajků, jsem na to zvědavý. Můžete mi dát odběr, koment, můžete si to streamovat, to je jakože jedno. Do popisku vám dám třeba můj dom, dávám tam třeba můj Facebook, můj Instagram, takže doufám, že tak nějak se nám tohle videjko podaří. Dneska budu natáčet možná s ještě jedním kamošem. Nevím, jestli vůbec to ještě dneska vydám. Možná zítra, nevím, jak budu mít čas. A natočím možná nějaký, třeba už mám 5 odběratelů, že já natočím možná, neslibuju to, ale já jdu znáte všichni určitě kanál Simon Fitget Simonek, dávám ho do popisku, že s ním jdu k němu na oslavu, takže nějak to natočím nějaký videjko, nevím, neslibuju to, možná jestli to ten Simon dovolí, nevím fakt, takže teď si natěžíme teda to dřevo, já se to skočil, tak ono to je docela lehký, skočil, tak, dneska si myslím, že udělám dneska takový ty základní věci, jako je třeba dřevo, jídlo a takhle si dneska myslím, že tak udělám, že teď je první díl, no a doufám, že nějak se mi to jakože podaří, ten díl, jako ty díly, když budu natáčet, takže doufám, že se mi tohle videjko vydaří, protože jak vidím, že když tak můžete dát teda nějaký koment, like a odběr. Pro tyto videjko, aby jsem chtěl maximálně to 15 lajků, protože jsem pořád ještě začátečník. Dáme takových 15 lajků, si myslím bohatě, nebo 10, to je teď jedno. Tak já si dám tak tyčky. Takhle asi tak nějak by to hlavně takhle. Tak, sem, kde to je? Jo, tady tak si na to klikneme, dáme si meč, sikrku a krumpáč. To nám bude úplně bohatě stačit, teď si vezmu sobě. Jo, blíčko jsem si to ani nevšiml, dám si právě blíčko. Jo, já zabiju rovnou ovce, aby se mě postel. Tak, dobrý, teď jdeme těžit dál.
Blablabla. Natočím možná i druhý díl Pokémon Go, protože nevím, asi taky nevím vůbec, jestli vůbec nějaký natočím. Takže já si jdu asi někde postavit nějaký barák, protože tady skoro už nic, skoro není, musím najít krávy, hlavně ovce, aby jsem měl prostě nějakou postel, protože jak by jsem jinak asi, no přežil by jsem noc možná, nevím, fakt a doufám, že si někde budu postavit ten barák. Dneska natočím teda možná to PvP s kámošem. Chci někde najít to, kde jsou hlavně to stromy, že můžu třeba někde těžit. Ale kameny, to se mi docela hodí. Pozor, já chci tady těžit kameny. Takže si vezmeme krumpáč. Na to jdeme těžit. Potom jsem tak tatínkovi. Takový vykopat. Tak. A můžeme jít zase toho těžit. Mně skoro už dochází ta sekírka skoro. Doufám, že najdu třeba nějakou jeskyni. Si udělám asi kamenný krumpáč nebo kamennou sekírku. Tak. Pojď ke mně. Tak. Nechci být pokačenej. Tak já se asi fakt už udělám, protože máme skoro. Tak. Ale použiju ještě starou. Až jsem je rozbijem, tak použiju tu na tu kamenu. Spořit, protože zná kamena. Tak, a teď si teda jdeme postavit nějaký ten domeček, když najdeme nějaký to, kdyby jsem se tak mohla postavit. Jo, tak to tady se mi docela líbí. Je tady někde železo. Jedu na to uhlí, jsem tady někde viděl uhlí. Tady. Chci torčky. To skoro vůbec nejde poznat, to se podívám. Jestli mi to už... Jo. Může tak nějak rozsvítit. Tak. To už se viděl líp.
Za chvilku se mi rozbije určitě. Tak. Pojď. Ještě to dám sem. Ježíš Kristus. Tak sem. Chci nejít to uhlí. Teda uhlí taky, ale hlavně ty. Chci někde najít železo. To bude až někde ale dole, no. Ježiši, já musím přežít. Si možná udělám tady barák. Ale já vlastně nemám tu postel, sakryš. Ale ještě jednou, ale rozbije se mi to. Ne? No už. Já si jdu vzít meč. Tak, do toho rozbít. Počkej, jsem přesunul to, aby se... Pojď. Ježíše Kristuse. Ještě tam počkám. Tyba, tady budou zombíci, já to nesnáším, ty zombíky. To půjdu přežít. Děsivá noc začíná. Ty ale já musím fakt přežít, jako, protože jestli mě někdo zabije, tak to bude v prčicích. Aby jsem nechtěl, já jsem chtěl říct to. No, radši to nebudu říkat, protože ve videích se neříkají přece prostý slova. Jo, já jdu tam na tu horu, tam si udělám ten dům. Už to vidím, doufám, že tam bude místo, pojď, utíkej, ne, spadnu. Pojď, tam musím jít. Pojď tam. Uhlí tam je, tam. Já potřebuji přežít. Hej, ale tam to nedám asi jump. Vidíš, že ne. Uvidíme, dáme to. Ne. A ubralo mi to hodně. Jo, spider. Kde je to uhlí? Tam. By to chtělo lopatku. Pojď jdeš tam nahoru. Pojď. Tak. Dáme si tam tejto. A pojď nahoru, hop. Tak. Tejto zboč. Tak. Pojďme. Pojď. Pojď nahoru. Pojď vedle. Pojď. Tam dojdu. To už je kousek. To je docela dobrý. Tady na té hoře. Jako dá se tady postavit barák. Tak nějak. Ale asi tam se dá asi nejvíc. Ty jo. Pojď, ale já nemám žádný maso. Protože potřebuju, to ještě nemám hledat, potřebuju. Pojď. Jak si nejde nějaký železo? Jau! Ne, necípnu.
Pojď, Brince. Brince, pojď. Jo, dobré. Přežil jsem to. Pojď. Já už natáčím 15 minut. To je hrozný, ale pojď. Jo, lidi, sorry za ten hovor. Počkejte, je to nebo já bych vás chtěl těmhle videjkem ukončit. Dohraju to, takže se uvidíme příště. Mějte se fanfarově, pozdravujte doma a pozdravujte mámu.